Často se argumentuje, že máme přehrátý trh práce. To je úplný nesmysl. U nás je nízká nezaměstnanost a mzdy, což je cena práce, klesají. V Americe je přehrátý trh, protože je tam nízká nezaměstnanost a mzdy rychle rostou. U nás ten trh není přehrátý. U nás je to situace, kdy podniky nechtějí platit vyšší mzdy a snaží se najít víc zaměstnanců za existující mzdy, které jsou nízké. Tak to je možná nějaké hlubší myšlení, které mě není dáno. Dobře. Ano, pochopil jsem ten váš špílec. Není to špílec, je to upřímnost a moje pokora vůči tomu, když někdo je uvažuje rozsáhleji, dalekosáhleji, komplexněji, což já při svým IQ nejsem schopen. Nedělejte si zeměstná. Já si nedělám, já to říkám docela vážně. Já pak se na to dívám večer doma a pláču tady v těch okamžiků, pane prezidente.